Já vás všechny zdravím. Dneska jsme dorazili do Comics Pointu na anglický. Je tady Batman Day. Určitě jako doražte. To je kravinový teďka, co jsem řekla. Někdo dorazil. Jo, přišel tady Ady, dorazil z Budějic, takže cením. Cením za to, že přišel, takže úplně mám radost. On má jaký evidentně radost. Nejvíc. No, ještě budem čekat na Anešku a pak se necháme jako za zbytek jako překvapit, no, kdo dorazí. Snox říkal, že možná. A ještě někdo říkal, že možná dorazí a teď si nepamatuju. No prostě nechám se překvapit. Už jsme tady celkem 4 s Oňou 5 a oni odešli teď. Každopádně tam teda napravo je Ady, kterýho už jsem vám teda představila. Nalevo Snox, kterýho jste mohli vidět už na mých streamech, kdo z vás tam chodí. A přišla tady moje druhá polovička, jo. Aneška dorazila. Takže jsme se s ní dlouho neviděli, že jo? Včera ve čtvrtek, ve středu. Pohodička, takže to vypadá, že asi takhle už tady jsme teda komplet všichni, ale jestli náhodou ještě někdo dorazí, tak budu jedině ráda. Nezumuj mě. Pozdrav do kamery. No já nechci zdravit. Čus. To je Snox a Snoxova kapuce. Kapuca. Takže je hrozný šáša. Pozdrav. Teď jsem neúčesaný, teď mi nemůžeš točit. A dneška tak, to rozbila. Vidíme konečně Snoxa. Je ti podobnej. No, já jsem se musela udělat radost, když jako jsme tady celý den, že jo. Tak budeme s Oňou, teda já to teď Oňovi tak jako sděluju spíš. Já chci asi sbírat normálně Deadpooly. Takže máme tady prvního Deadpoola. Jakože si myslím, že asi nejvíc cool Deadpool, co by asi jako mohl být. Fakt, ten je jako hodně dobrý, kam se na ní sere klasický Venom. Takže tak. Comics Point Forever. Dobrý zoom. Děkuju.